Tak já teda založím něco. Hraj. Je to Karty Q je český, myslím. Tak asi můžeme začít, no. Aldo. Jaký máme téma? No. Okruh. Jsem tu. Jak ti chutná mražená pizza? Dobrý, máš ji taky? Jo, mám taky mraženou pizzu. Zasraní pohár. Jsi u toho díval na reklamy na mraženou pizzu. Co to kurva je? Ty vado, to musíš poznat. Easy. What the fuck? What? Našla nám to soupeře. Do píče nic. Ale to jsem se vyhrál. Počkej, jeden vyhrál, ne? A ještě já si musím dát sapohle, nebo něco převím. Ty vole, jestli tohle nepoznáš, tak seš negramot. Jo, ježmarja. Co to bylo na to, víš to? Už, jako lehčí už to bejt nemůže. Ale může. Uhádl si to. Ty vole, já jsem takovej, já jsem takovej kreslící god. A jenom papáš, jo? Giuseppe Piccindu a máš za to peňázky. Jo, to jo, nevím, jo. Praveniště tohle? Tak pak nevím. Kdyby? To ani hovno. Počkej, až Snappy bude kreslit něco. To bude nejlepší. BMW, ale te, jako scouti te nemusíme. Jsou ty tři platiny. Jsou ty tři platiny. Hráli Jace na topu. Vdova zaspal své kvůli. Lagy! Ale to zalagoval. Ježišma, okej. Okay. Ale šik na řadě, no tak. Tak vydrž, vle, to je. Fakt lagy. Jak to mám nakreslit? Prej hovno. Počkej, šut, já to musím vymazat, jak to vymažu? A... Okej. Ty vole... Right here. Ježišmarja, proč jsem napsal dřív? Počkej, já mám asi problém. To je dobrý. ještě toho, ještě kabinku. Napiš tam, počkej. Prostě hned. Kabinku, stopy. Kabinku. Počkej. Lord Hoven. Teď už má jenom hoš moc. Ok, mistrovské dílo. Já jsem to pozral. Mistrovské dílo. Výborně, konečně jsem na řadě. On jak dělá v tom herním studiu, tak je zvyklý na jiný koncept arty, ty vole. Já to neumím namalovat. A do prdele. Tak to bude... Jo, to asi říká každý herní designer. Autismus. Ty seš tak edgy. Čáry, ale ty čáry jsou jakože rovný. To bude hrozně easy to poznat. What the fuck? Je to hodně easy. Možná to nevíde. No. Ty vole, ty jsi to uhod? Děláš si ze mě prděl? Teď to bude. Kolik mu zaplatil? Je, mu to dalo do pěnka. Já to dám jakože... Jako, co se kraje? Já jsem ale nevěděl, jaký to český slovo. Jo, ty jsi genius. Já jsem musel... Yes. Já jsem musel dělat... Cí stroj. Typická harmonika. Já jsem věděl, že jsem geniální dítě. A to, že jsem propadal z výtvarky, byla všechno jenom Vem, oni mi zabanovali, že jo, Blitzcranka, tak to je... To je Lidl Blitzcrank. No, to je v prdeli, jako. Celý můj champion bull mi vymanovali. Jak se to hraje? Hej, co to je za název ten jejich? Já musím to schovat, ne? To je na ten jejich název. Já to mám schovaný radši, tak vole. Tak strašně dobrý humor, ty vole! O, trest, no, trest, běžím! Stál. A pěkně na provázek. Já neběžím, neběžím! Ne. Jseš mrtvý. Naši middle. My tam běžíme, ale my tam běžíme. A nemá flash ten tušen. Mám ho. No. Za náma pankák, zrejte. Je tak jakoby... Co ho zabří? Těžko říct, no, jak ty, jestli je to teďka dobrý. Ale flashnuli všichni, ne? Není to dobrý. Jo, všichni flashnuli. Nemáme, no. Kdyby ten toho ti říkám. To bijem. A nebo mid. Já a tady je Kinder takhle zápeček, ale... Je mytnutej normálně. Jo. To nejde rád, tohle. To si dělá, co chce ten týpek. Nice! Tutoriálek! Tutoriálek! To je kdo? Ani jsem se nezapotil. Mám demolish. To je Hillisang, fanatek Hillisang, ty vole. Já nemám cooldowny, ale... Nemá play. Oh shit, to jsem posral.
vteřinka. Tak my ho nemůžeme zabít, ne, nám video. Musíme zničit toho Vladimíra. Ty vole, jeden CS a mám šestku. No, teď jako... Musím možná to zavardit nebo něco, ne? Zavidíme? Jo, šel si zavardit. Ale ještě nezabiju. Pozor, Kinder zálek. A dopíče. Nebo umíráme? Máš lampu? Nemám teleport. Mám lampu. Tak mi dej lampu. Čus! Ještě můžeš hukat, nic si máš. Nice. Vladimír, myslíš, že je dvakrát. Haha, comeback time. Ano, abych klidně zůstal. Jo, můžem no. Můžem to ještě nějak zkusit outplay, no. Počkej, jestli půjde, tak ho huku. Já můžu ultit, jestli to přežije, ale to asi těžko. Aha, jestli se trefím, což trefím eventuálně. Kámo, mě tak jezdil ten prst přes ten basic a tak no. S Bčkem. Ale Vladovi to teďka frýzuju. Free ultimátka vyřeší naše problémy. Je, mělo by no. Nebo jestli se ti chce roamovat s tou ultimátkou, tak Vlady tady nastavený. Já to pušnu. Teďka je rozjedu. Ujde Pantone asi na tebe. Pojď, dívej. Aha. Kindred tu medu. Myslím Vladimíra. Tohle mám jako jít? No, běž tam a dej jedna auta, tak ne. Okej. Okay. On jako jenom tak si dělal. Vladimí kanonka. Balance čem? Já chci něco zaultit konečně. Hodíme lanternu a půjdeme se tam společně podívat. Okay. Se Vlad, face, teleport nemá. Asi přijdou sami. Jdeme na to plane. Tady možná. Počkat, tady na to loučná. Tady zaultí, jo. Ah! Na loučka. Den. Ze záchoda. Máš lampu nebo něco? Wow, ten flash. Fantazie, můžu flash tu? No, ale... Tebe chci, kamošu, tebe chci, vedle, no toho musíme dohnat, vole. Já dobré. Mám. No jo. Hem, další. Já jdu na mě. Na mě. Ani. Dajvujem. Lečamp je tak broken, to je disgusting. Ok, nemá jump. Mám ulti, doběhnem tam všichni. Až jdou na mě. Ano. Ale Seňo. Tohle. Tu vole, já jsem levák, ne? Jo, okay. Budešou naproti tobě raději, než abys okay. To respektuju. Já ho se nezabiju. Pojď, tady máš tu lampičku. Nezabiju. Já mám flash. Počkej, já ztratím 10 stacků za to? Jo, já nemám cooldown. Nice. Okay. Smrt, jo. Vlezl do těch karet úplně. Run downu the mid a tu senu už běžím. To je velmi chytrý engage podle mě, když nevidíš celou mapu. Souhlasím s tímhle engagem, Pavle. Kurva fix. Ano. Jak si tohle mohlo stát? Vidím. Noob team. Držte píču do prdele, já si nemůžu soustředit. Mám flash no, celou dobu. Za ultin, jestli chcete. Nemám lanternu, každý za sebe. Kde jste vzali? Já jsem myslel, že je tam jenom jeden, what the fuck? Ne, my máme Aleše Kněžinku, který split pushuje Nexus. Ne, já jsem tady. Broken champové. Aha. Já dělám, že to nejsou naopak. Tak jdeme pro ten blue buff už? Jo, oni už ho mají. Tak nic mission failed, tak jdeme zpátky. Já můžu zaultit, takže klidně vždycky jdi do ní. Pozor. Kurva, nemačkej mi to, Eli. Eli, nemačkej. Jako to playneři one-shotujou, tak se stal jedním z nich. Já musím split pushovat. Já málo a tak speedu, já si koupím Vincent. Já jsem si vzal Uber. Jsem rád, že v tom fightu jsem, no. Já taky. Tady, že nemám skočil za mnou s tou lanternou. Ty vole, oni žijou oba. Okay. Okay. Kde je ulti, Ajajaj. Proč tam nejde? A, my jsme volali. Ty vole, já jsem mu volal. Jedu na pod. Tady máš nevidí. Nemám. Já jsem ti nehodil. Já jsem se překlik. Ale tady máte free kill, jo? Já nemám damage. Ne, já jsem tam dojel pozdě, no. Ten už nejaký. To je důvod, proč jsem chtěl zase jeho pentakill, aha. Dobrý no, a teď Baron, pěkně to rovujem, hezký, vole, dobrá práce. Smurfy. Já bych počkal, až to skončí možná. Ta hra? Pustíme štěstí v další. Fajtíme. No to bychom mohli jako. Cleanse dole. Žiju, jo, utím. Jenom rozsvič. Má ještě PDčko, bacha. Už ho nemá. Běž, in. Kindred a tam jsou screen. Já tam flashnu. Rušna. Ale proč ho pokusu sám do prdele? Já ho mám. To vyjde. Dobrý. Už jsem to chtěl. No jo, je to tady. Dal jsem smoke screen a vyhráli jsme. Já tam vyrovnaně bojuju s Rušnem 30 sekund. No a to seš support 0-1. A on je 11-1. Já mě to.
Že já jak sprinter se blížím do enemy jungle, abych tam položil vardu, na kterou nemáme jak naportit, páč nemáme žádný teleport. A, já potřebuji toho kinderďáka, aby zaujíc. Hele, ale máme 1.75 Vladimíra proti sobě, tak neprskej. Tady. Zase se fajtí, když tam nejsem do prdele. Já jsem nedal nic správně. OK, instakill. Já jsem ale něco použili. Správně. Družinám, Lušna. Jo, Lušna, běž, já zautím. A prostě... Tankoval jsem ho. Teďka co? Já uvlášť, jak do něj kopl Aleš. Jeden spell, boys. Ulinčujem ho, nebo? Jo, měli bysme. Tady bude sedět. Ne. Utíkej, utíkej. Ne, ty ne. Jak jo? Jo, ty ho hýdlejš. Jak ho tá? Hýdlejš, já to... Midrchem, já dobrchem. On jde tedy, to já poznám. Učkej, drak. Ale z té vás všechny může zabít. No, může no. O, karta. A co je drak? Drak. To asi nedáváme už. A nejsem na baronovi náhodou, ty vole. Mám to engage, no? Okej, engage, uvlad nemá na blůčko. On nechcípl? Nechcípá! A být! Jsem broken! Jak? Okay. Já tady mám někdo provázek. Já mám 4000 zlata do píči. Trochu jsem měl nahráno z téhle hry, nebudu vám hát. Jsme si všimli. Já jsem možně bavil. Lucian ban. Oh, můj ticket, můj premium ticket. To tam byl. Hej, to jsem nebyl já. To bylo snapy, ne? To jsem byl já. Můj premium ticket byl v ohrožení, musel jsem zapalit.